Repe. Posíláku to už přikrylovi, ten je dobře rozjetý a Kladno jde do vedení. Krásně sehraná situace 2 na 1. Jakub Strnad otevírá skóre dnešního utkání a Kladno vede 1-0. Burger, Trtina, jeho rána. Trefila jen jeho spoluhráče, ale zápětí využívá toho, že Michal Petrášek byl příliš mimo své brány. Jiří Burger a zvyšuje na 2-0. Necelých 6 minut před koncem první třetiny. Kladno stále drží kotouč. A teď už kotouč končí za Petráškem. Kladno vede 3-0. Šťastným střelcem Jiří Burger. A další gol. Kladno vede 4-0. Tak z velmi nenápadné situace Patrik Macháč dává druhý gol v dnešním utkání, čtvrtý kladenský. A Kehár, ne, František Ptáček samozřejmě hned po hazování od modré čáry napřáhl. Je to 5-0. Pro kladenský tým. Úspěšnější. Ulrich. A i Petr Ulrich se od modré prosazuje. Kladno Most 6-0. A pro Petra Ulricha je to první gol v letošní sezóně. Strnad. Dělá si prostor. A ještě sedmý gol z hole Petra Jánského. 2:33 před koncem základní hrací doby. Kladno vede nad Mostem 7-0. Jeho pokusu o zakončení však zastavili kladenští obránci. A Pavel Smolka přerušuje čisté konto, které doteď držel Lukáš Cikánek. To je škoda,